Sujok je diagnostická a léčebná metoda, kterou objevil korejský vědec profesor Pak Že-woo. Název se skládá z korejských slov su, což znamená ruku od zápěstí distálně, a jok znamená nohu od kotníku dolů. Systém Sujok se zakládá na systému podobnosti, a to podobnosti mezi stavbou těla a stavbou ruky a chodidla. Tato podobnost je dána tím, že distální článek palce se podobá hlavě, na dlaň se promítá hrudník a břicho a na jednotlivé prsty se promítají končetiny, horní a dolní. Pokud je nějaký zdravotní problém, můžeme vyhledat v dané oblasti bod podobnosti, na který můžeme léčebně působit. Jedná se o velice logické uspořádání a velice jednoduchý, snadno naučitelný systém, který zvládne i laik bez zdravotnického vzdělání. Při onemocnění vzniká v systému podobnosti odpovídající onemocněnému orgánu bolestivý bod, který můžeme pomocí pátradla vyhledat a ošetřit aplikací masáží, semínek a různých dalších nefarmakologických a přírodních metod. Řadu let dělám akupunkturu, a to sice klasickou čínskou a ucho podle nožiéra. A cítil jsem potřebu se dále vzdělávat a poznat něco dalšího. Takže jsem byl nejdřív v Dobrušce na profesoru Parkovi, kde jsem objevil nový mikrosystém Sujok. A protože mě to tam velice zaujalo, tak jsem se rozhodl, že se v tomto budu dále vzdělávat. Tato metoda svou jednoduchostí a komplexností mě velice zaujala a myslím si, že to bude velký přínos, tedy nejenom pro mě, ale hlavně pro mé pacienty, kterých mám hodně. Výsledky jsou překvapivě dobré. No. Zatím je fakt, že se přidržují tradičního způsobu léčby, to znamená klasickou akupunkturou a uchem. A ten Sujok používám spíše v případech, kdy jako neuspěji těmito dvěma metodami, ale výsledky právě i u těchto rezistentních případů jsou velice povzbudivé, takže si myslím, že postupně, až ještě více proniknu do této metody, ji budu používat čím dál tím více. Суджок-терапия – это одно из великих открытий конца XX века, сделанное корейским профессором Пак Че-woo и основано на том, что наша кисть подобна человеческому телу. Если в теле есть какая-то болезнь... Sujok terapie je jedním z objevů konce 20. století. Zakladatelem této metody je korejský profesor Park Že-woo. Metoda je založena na skutečnosti, že ruka je podobná tělu člověka. Jestli v těle je nějaká bolest, pak vznikne na ruce léčivý bod podobnosti. Stimulace tohoto bodu pomocí masáže, jehliček, semeny, magnety rychle odstraní bolest, pomůže vyléčit choroby a vylepšit zdraví. Tento systém je dán přírodou, aby člověk mohl pomoci sám sobě a zbavit se utrpení. Pro maséry je Sujok velmi důležitá metoda, která umožňuje odstranit křeč v meziobratlových segmentech. Pokud do masáže budeme předběžně masírovat body podobnosti, pak masáž dá mnohem větší a rychlejší účinek. Rychle odstraní křeče v meziobratlových segmentech. Posílení účinku terapie Sujok je také možné provést po klasické masáži. Tuto metodu můžeme rychle pochopit. K dispozici je základní kurz, který můžeme absolvovat za 2 víkendy.
Každý masér se může dozvědět terapii Suzhok a úspěšně ji používat v praxi jako doplňující metodu. Maséři v mnoha zemích již pocítili účinek této terapie. Suzhok má také vyšší úroveň vzdělávání. Jedná se o práci se 6 energiemi a práce na mentálním, emocionální úrovni s využitím energie času. Kdo se chce dozvědět Suzhok hlouběji, musí navštěvovat speciální kurzy. С помощью энергии времени. Это изучается на специальных курсах теми, кто хочет глубоко освоить методику.